aj to Káliovi. A teď pozor na našlápnutého Altonena. Altonen a víte, to je jenom takové kutálení po ledě. Teď ale pozor na další obrovskou finskou šanci a výtečně! Mrázek si teď spravil náladu. V podstatě jasně gólovou situaci. Ale rychlý přechod opravdu hned po vhazování. Dva na jednoho, z toho dva na nikoho. Mrázek se skvěle přesunul a ten semafor, který tam převedl tou lapačkou, byl neskutečný. Dobře vystřelené nahoru, ale Mrázek tam šel celý svým tělem. Tady uvidíme ten zákrok Mrázka. Ten letící kotou, který byl tečovaný, on dokázal lapačkou jakoby vyhodit do vzduchu, pak přišly ty baseballové zákroky, ale vidíte to, jak zareagoval. Takže hned na začátku dlouhá americká přesilovka, to je hodně nebezpečné, nádherný zákrok. Teď ale další velký problém, nerozběhla se časomíra, myslel jsem si původně, že neběží jenom časomíra v televizní grafice, ale těch 17.39, tedy čas, ve kterém byl vyloučen Straka, stále zůstává na hodinách. Teď musíme zpátky, rozjíždí se Archibald, má rychlost a byl faulován, tohle bude trestné střílení. Aj. Trochu jsem předjímal rozhodnutí rozhodčího, ale bohužel v tomhle případě asi neměl hlavní arbitr moc na výběr. Výha nestačil. Nestačil a třetí zápas, druhý nájezd. Doufejme, že Mrázek je v obvyklé formě, ale tady to dříve zasáhl hodně špatně, nestačil vůbec se otočit do brusly, tak skočil, udělal maximum pro to, aby přerušil tu jeho jízdu. To se mu povedlo, ale tady jsme viděli, že vůbec nezasáhl kotou, zasáhl nohy. Palmout zmizel, ten oddechový čas zmizel. Archibald samozřejmě jako hráč, který byl v šanci, musí provádět trestné střílení. Výtečně Mrázek! Výtečně! Říkám v obvyklé formě, protože Mrázek si na nájezdy věří a bylo to znát. I to gesto, které bylo po tom nájezdu, ta obrovská radost, bylo jasné. Archibald zkusil rychlou kličku do backendu, ta se mu nepovedla, Mrázek tam měl nohu, ale dokázal ještě hokejkou zareagovat, dokázal rozhodit to zakončení a proto nedokázal Archibald zvednout. Rau na to má dost výrazný podíl a teď se znovu natlačil před Mrázka, Mrázek levým betonem, puk vykoplí ještě pořád, Kotouš brankoviště, ale ani cukru nestačil, nasměrovat do české branky, další důležitý zákrok, který teď převedl Petr Mrázek. A znovu Mrázek se vrhl teď jako tygr proti Bukestadovi. Nehlídal hráče, Lacen tam byl úplně sám, vidíme to, kde se pohybovali dva hráči a kde dva naši bránící. David musel byl vytažený, sen možná natlačit do brány, ale Nosek tam byl smazili. Nosek, Filipy, obrovský gól! Je to 4-2! Je to 4-2! Tomáš Filipy dává druhou branku v dnešní utkání a Petr Mrázek jede slavit, protože teď už je český tým blízko k postupu do čtvrtfinále. Ano, tak má přeražené nohy. Tak, tohle je nádhera, tohle je zápas, který udělal tento muž, ale musím říct, že za Yakupov hangs on to the puck and the puck squeaks its way to the front of the net. And Mrázek, with the help of Riha, right on the doorstep, deny Kucherov. Kucherov has two whacks at it, and then off the draw, great chance for Kosov, and he's robbed by Mrázek. It just gets better. Both teams have had players look heavenward after a great chance, and you see Mrázek with the glove save, watch his head. Yep, I got it. Now the Matzev sends another chance for a two-on-one. Apelkov's got it. He's got Kosov with him. Apelkov in, sends it across. Oh, what a save by Mrázek as he took that away from Kosov. Peter Mrázek with an unbelievable stop to keep the game tied. Peter Mrázek knows it's a two-on-one, 100 feet away. And as Alpakov holds the puck, watch Mrázek get across to make the stop on Kosov. Excellent toe stop here. Stretched as far as he can go. You think he's pumped up?
Jo, všechno. Teď to zkouší. Fantasticky Petr Mrázek, kam ten kotouč půjde do brankoviště, ale nikoli do branky. Škoda. To by byla nádherná odměna pro Petra Mrázka. Tak říkal jsem, že Petr Mrázek nemůže sám dávat góly, málem ukázal, že může. To by byla korunovace jeho výkonu. Celá hala stojí, přestože odchytal 53 střel, tak ještě se pokusil dát branku a celá hala mu za to tleská. Boj o záchranu a bude bojovat o medaile. 7 let už čeká česká 20 na medailový úspěch.